6 minut po 9. hodině, máme 20. ledna. Říkám to záměrně, protože mým hostem je Petr Koura, historik a také vedoucí katedry dějin a didaktiky dějepisu na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. Tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Záměrně připomínám 20. ledna, přidám k tomu rok 1942. Kdybych přijela do honosné vily ve Vanze před 80 lety, na jaké místo bych přijela a s kým bych se tam setkala? Tak přijela byste na krásné místo, které bylo cílem výletů Berlíňanů, nebo je stále. Možná by svítilo slunce a líbilo by se vám tam, ale do té vily by vás nepustili, protože tam mohli pouze muži a pouze tedy představitelé nacismu, nacistického režimu a ani vás, ani mě by tam nepustili, jednak proto, že nejsme tedy příslušníci německého národa a nejsme tedy příslušníci nacistické elity. Takže bylo to setkání nacistických představitelů a řešili tam to, čemu oni eufemisticky říkali konečné řešení židovské otázky. My tomu dnes říkáme holokaust nebo Shoah, tedy vyhlazení židovského obyvatelstva. Hmm. Oni používali takové zvláštní eufemizmy na té konferenci, jako přesouvání židů na východ a ještě, myslím, něco dalšího. Je pravda, že pozvánku na tuhle neblaze proslulou konferenci posílal Reinhard Heydrich z Prahy? Ano, protože on je zastupující říšský protektor v té době. A dokonce taková zajímavá věc, že o den dříve, 19. ledna 1942, se účastnili jmenování nové protektorátní vlády v čele tedy s Jaroslavem Krejčím, protože předchozí předseda protektorátní vlády Alois Eliáš byl zatčen právě po příchodu Heydricha. Takže Heydrich 19. v Praze je při tom jmenování, máme z toho fotografie. Členem té vlády byl Emanuel Moravec, později nechvalně proslulý kolaborant, nebo už tehdy nechvalně proslulý kolaborant. Takže máme z toho fotky, tahle událost byla medializovaná. No a druhý den Heydrich předsedá jiné akci, která je přísně tajná. Žádné fotografie z ní nemáme, máme z ní pouze protokol a jsme rádi, že máme ten protokol, protože málem se nacistům podařilo tuhle akci utajit. No zvláštní je, že když byli ti muži z nejvyšších pater nacistické hierarchie v té době vlastně, nebo v té době, po té době, po válce dotazování a souzení a vyslýchání, takže si nikdo nic nepamatoval. Tvrdili, že si nic nepamatují a ono to souvisí i s těmi eufemizmy, protože oni si byli dobře vědomi, co dělají, co páchají za, nebo připravují za zločin a proto se snaží vlastně to skrýt, proto v té úřední mluvě se používají ty termíny vyklizení území, deportace na východ a tak dál. Takže oni se třeba domnívali, že nebudou ty termíny dešifrovány a samozřejmě, že nedovedli si určitě představit, že se jednou budou z těch zločinů zodpovídat. Takže tyhle eufemizmy už byly plánovány tedy s tím, aby se zakrylo to, co skutečně oni připravují a na čem pracují. Takže potom logické pokračování je, že jim se lhávala paměť. Pouhou hodinu a půl stačilo nacistickým špičkám k definitivnímu ortelu nad miliony evropských židů. Porada v berlínské vile Vanze se uskutečnila přesně před 80 lety. 20. ledna 1942. Mluvím o tom s historikem Petrem Kourou. Podle čeho se vlastně soudy i badatelé o průběhu konference dozvěděli, když většina účastníků říkala, my si nic nepamatujeme? Tak v roce 1947 byl nalezen protokol, jeden výtisk protokolu a díky tomu víme tedy, co se tam odehrálo. Ostatní ty výtisky nalezeny nebyly, pokud vím, stále ještě. Nejspíš byly zničeny na konci války. Každý z těch účastníků zastupoval nějaký úřad nebo instituci a dostala ta instituce právě kopii protokolu a jenom jeden se zachoval, takže díky tomu to víme. Kdo ho našel nebo jak se našel? Někdy to bývají kuriozní příběhy. Byli to Američané, takže bylo to vlastně jako po druhé světové válce americká vojenská zpráva v Německu. Já sice říkám, že v tom Vanze došlo vlastně k definitivnímu ortelu nad miliony evropských židů, ale holokaust už vlastně probíhal od přepadení tehdejšího Sovětského svazu. Je to tak? No už při útoku na Polsko, tam dochází vlastně k vraždění lidí jenom pro židovský původ a vlastně já bych to viděl už tedy od nástupu nacistů a ty útoky na židy a jejich vylučování z veřejného prostoru, to už my považujeme jako za vlastně první fázi holokaustu, kdy ty židé jsou uzavřeni, my tomu například říkáme jako ghetto bez jezdí, že sice
sice ještě nejsou uvězněni, ale už mají kolem sebe takovou síť těch opatření, takže už tohle považujeme za holokaust. A jenom bych si dovolil takovou jednu malou opravu, že skutečně ve Wannsee nedošlo k tomu rozhodnutí. To rozhodnutí učinil Hitler s Heinrichem Himmlerem, říšským vedoucím SS. Nevíme přesně kdy. Dá se předpokládat, že to bylo někdy na přelomu léta podzimu 1941. A vlastně v té Wannsee jsou to ty nižší články, které jsou seznámeny s tím, že toto mají vykonávat. Mm-hmm. Takže to už tam jde o exekutivu vlastně. Už jde o exekutivu, ale proč si to vlastně připomínáme? Protože máme ten protokol, ale o tom, kdy došlo přesně k tomu rozhodnutí, kdy teda Hitler to nařídil Himmlerovi, tak to pořád ještě nevíme a o tom se ještě dokument žádný nenašel. Takže my si to připomínáme, je to dobře, že si to připomínáme, ale někdy vlastně třeba studenti ve škole mám zkušenosti, že se domnívají, že tam to bylo rozhodnuto a není to úplně přesné. Hmm. Adolf Hitler na schůzce nebyl. Proč? Protože už vlastně bylo rozhodnuto a nebylo potřeba? Tak Hitler se scházel se svými nejbližšími. Ten nepředsedal těmto konferencím. To už bylo, řekněme, pod jeho úroveň a skutečně jsou to už ty pořád vysoké články, ale už nikoliv na úrovni těch nejbližších lidí z okruhu Adolfa Hitlera. Oni to nejsou ani ministři. Oni jsou to tajemníci nebo potajemníci na těch ministerstvech. Takže opravdu už ty výkonné články, které nemají diskutovat. Ono i to označení konference je trošku sporné, protože já znám konference z akademického světa, kde se diskutuje. Někdo přinese nějaký referát a pak se o něm diskutuje. Nejprve na té konferenci, pak třeba i neformálně a je to cenné, že si tam ti lidé vyměňují argumentaci a seznamují se a podobně. Tady se diskutuje, ale o tom, jak mají být prováděna ta opatření, která jim byla oznámena. Takže nediskutuje se o tom, jestli to má být nebo ne, ale o způsobu provedení. Hmm. A co se týče Adolfa Hitlera, tak je to pravda, že vlastně na tom samotném vrcholku nacistické hierarchie se s písemnostmi vůbec nepracovalo, takže vlastně z téhle strany tam vlastně nemohlo ani nic být objeveno, až potom v uvozovkách tenhle technický protokol? No, je to tak. Řada třeba těch věcí je potom sdělována už telefonicky na dálku. Někteří ti představitelé si o tom psali záznamy, nebo jejich kanceláře vyhotovovali záznam, že tenhle představitel telefonoval s tímhle a řekli si tohle a tohle. Ale samozřejmě ti nacisté, oni nebyli hloupí a uvědomovali si, že to, co páchají, že je hodně závažný zločin a snažili se jaksi po něm nezanechávat příliš stop. Takže jsem přesvědčen, že o tom rozhovoru mezi Hitlerem a Himmlerem, kde padlo toto rozhodnutí a nařízení, takže nebyl vyhotoven žádný úřední záznam. Pokud by byl nalezen, bylo by to přelomové i v dějinách holokaustu nebo v dějinách holokaustu, ale celkově bych řekl ve světových dějinách. A kdyby se mi třeba podařilo tento dokument najít, tak bezesporu dostanu pozvánky na světové univerzity. Ten protokol, vy jste ho četl? Ano, četl. Jaké to je? Tak je to prostě ten úřední jazyk a je to šokující, jak vlastně takhle závažná věc se řeší tím úředním jazykem. Ono vlastně existuje proto přímo i výraz jazyk třetí říše, že pro člověka třeba, který není znalý těchto dokumentů, tak to třeba nemusí úplně pochopit, že jsou tam právě ty eufemizmy a různé ty skryté věci. Mm-hmm. Ten protokol byl také zfilmován. Ten film, nevím, jak se přesně jmenuje. Konference ve Wannsee. Konference ve Wannsee. Jak moc se vlastně drží toho, co se doopravdy stalo? Já myslím, že to je fakticky sfilmovaný ten protokol, že tam není nějaký velký prostor pro nějaké, řekněme, zjednodušování. A já když jsem zjistil, že tady existuje tenhle film, tak jsem si myslel, že to je film prakticky jenom pro historiky, kteří ocení ty různé niance, které tam jsou. A zdá se, že ten film je přitažlivý i pro lidi, kteří nejsou znalí těch historických souvislostí a pokud jim je velice oblíbený a ceněný i mezi filmovými fanoušky, takže vřele doporučuji. Film režíroval britský herec Kenneth Branagh, který stvárnil zároveň i hlavní roli Reinharda Heydricha. Kennetha Branagha budu asi znát posluchači tedy z jednoho dílu ságy o Harry Potterovi, to je asi jeho, řekněme, nejznámější role, ale on je to herec se specializací na Shakespeara. Je to přední britský divadelní herec,
herec a zaujalo ho to natolik, že se rozhodl tedy to téma sám režírovat a prostě ten film má určitou šťávu. Vidíme na začátku, jak tam číšníci připravují to pohoštění a když to skončí, tak zase to oni uklízejí, takže jsou tam i takové ty jako lidské mikropříběhy a vidíme tam prostě tu, jak ty představitelé někteří nechtějí nebo nemohou uvěřit tomu, co po nich je vyžadováno, že tedy vůdce rozhodl o tom vyvraždit několik milionů lidí. Co se vlastně stalo po té konferenci? Jakým způsobem začala fungovat ta mašinérie jinak než do té doby? Tak zefektivnila se. Tam docela důležité, že Heydrich na začátku těm přítomným oznámil, že byl jmenován pověřencem pro takzvané konečné řešení židovské otázky a že to vlastně spadá do jeho kompetence. My ho právě dost často vnímáme jako toho říšského protektora v Čechách a na Moravě a nevíme, že to byl pro něj takový trochu vedlejšák, že stále zůstával šéfem hlavního říšského bezpečnostního úřadu se sídlem v Berlíně a že řešil takovéto záležitosti. Tedy díky českým parašutistům je neřešil dlouho. Jenom do května. Takže potom tedy musel být nahrazen. Ale k vaší otázce začíná se to zefektivňovat. Když si uvědomíme, že když přichází Heydrich v tom září 1941, ještě není vybudováno ghetto v Terezíně, které už tedy v tom lednu 1942 funguje a začíná opravdu ten proces deportování židů jednak do těch ghet a potom tedy do těch vyhlazovacích táborů na východ a tam tedy k jejich hromadnému vyvražďování. Účastníci konference, pokud nezemřeli dříve jako Heydrich nebo Roland Freisler, tak co se s nimi stalo? No to je zajímavé. Takovým mým v uvozovkách oblíbencem z těch členů, z těch účastníků konference je Wilhelm Stuckart. To byl státní tajemník na ministerstvu vnitra nacistickém. Přesvědčený nacista, zároveň úředník, právník vzděláním a to je člověk, který se podílel už na formulaci norimberských zákonů v roce 1935. Potom přijel s Hitlerem 15. března 1939 do Prahy a traduje se, že to byl on, který sformuloval v noci z 15. na 16. březen 1939 na Pražském hradě dokument, který známe jako výnos o zřízení protektorátu Čechy a Morava. Takže byl to prostě ten výkonný úředník, právník, který dokázal velice rychle sformulovat dle požadovaného zadání něco, co bylo navlečeno na, řekněme, tehdejší právní normy Třetí říše. A pro mě tenhle člověk je typický vrah od psacího stolu. Takže po válce Stuckart říká, já jsem přece nikoho nezabil, já jsem žádným koncentračním táboře nebyl, já jsem na nikoho nestřílel. Ale on stojí u základu celého toho systému, který končí tím, že jsou lidé vražděni v koncentračních táborech. Pro mě je naprosto neuvěřitelné, že tenhle člověk dostal trest asi 2 roky nebo 1,5 roku vězení za všechny tyto své zločiny a právě na základě tého obhajoby, že on vlastně byl jenom úředníkem berlínské ministerstvu a že on se nepodílel na těch zločinech. A pro mě je docela zajímavé, že brzy po propuštění z vězení, tak on umírá při autonehodě, takže skoro to vnímám až jako jakýsi zásah vyšší moci, která se na to nemohla dívat, že tedy tenhle člověk, který má na svědomí takovéto zločiny, tak vyvázl tedy takto naprosto neuvěřitelně z té pozemské justice, takže potom ty jeho zločiny už soudila jiná justice. No ale kdo si jiné justice v podstatě nevyvázl? Já tady mám jedno jméno a možná není úplně v pořádku, ale Otto Hoffmann, generál SS a policie, dožil v klidu ve věku 86 let. Dokonce zemřel někdy v 80. letech. Jak je to možné? Stávaly se tyto případy, že někteří ti lidé dostali poměrně mírné tresty a potom se dožili vysokého věku a v klidu dožili. A dožil jako respektovaný občan, nebo co dělal? Nebyl nebo? Respektovaný občan, tak byl pak v důchodu, takže tohle byly osudy těchto lidí. Není samozřejmě jediný z té nacistické elity takových lidí, bychom našli celou řadu. A byli lidé na té konferenci, kteří přece jenom, když abstrahuji od toho filmu, o kterém jsme mluvili, kteří s tím mohli mít trošku problém, nebo prostě tam byli všichni zajedno a... Tak spíš ty lidi překvapovalo tedy to nařízení, ale jestli myslíte jako morální problém, tam je na tom zajímavé a právě na tom filmu to je vidět, že pro ně už ty Židé nejsou lidé.
Oni už jsou pro ně odosobněné, už jsou to jenom nějaká čísla, kolik Židů musíme transportovat a kolik tedy už bylo transportováno. A to je právě následek toho odosobňování Židů už tedy od toho roku 33. Začíná to těmi útoky na ně, vyřazením z veřejného prostoru a potom vlastně oni už pro ně přestávají existovat a končí to prostě tím, že se jedná o jejich zavraždění a vlastně jsou už jenom pro ně čísla. Takže je to vlastně proces, který jako je dlouhodobější, který má nějaké fáze a vyvrcholením je potom to masové vraždění a pro ty, jak ty úředníky, tak třeba ty důstojníky SS už vlastně v tom oni nevidí problém. Jedna věc a druhá věc je ten nacistický systém, kdy se nediskutuje. Nacisté se vymezovali vůči demokracii, že demokracie je nějaká žvanírna, kde se diskutuje a že tedy oni poslouchají svého vůdce. Jedno z hesel nacistické strany bylo vůdce rozkazuj, my následujeme. Takže vlastně jako programově tam bylo řečeno, že nemáš používat svůj mozek, za tebe myslí vůdce. Takže když vůdce takhle rozhodl, on asi ví, proč tak rozhodl, takže vy prostě jste tady od toho, abyste konali. Bavíme se o takzvané poradě nebo konferenci v berlínské vile Wannsee před 80 lety. Ještě jedno jméno jsme nezmínili a to je podle mě jméno docela klíčové a to je Adolf Eichmann. Tak byl to člověk, který byl zodpovědný za ten protokol na té konferenci, takže vystupuje tam v roli, řekněme, takového pobočníka Reinharda Heydricha. Takže příliš nevstupuje do toho jednání, je prostě ten člověk, který tu konferenci připravuje a zabezpečuje a tak dále. No a málo se ví, že v té době on měl manželku v Praze. Jeho dva synové chodili v Praze do školy, protože nacisté vnímali Prahu, že to je jako místo, kde je klid, kde ještě nezasahují v tom roce 42 spojenecké bombardéry a takže pokud to šlo, tak posílali své rodinné příslušníky do protektorátu a Adolf Eichmann, jeho čtyři manželka, pocházela kousek od Třeboně, tak skutečně rodinu zanechal v Praze a vlastně je to jeden z těch lidí, jehož jméno po druhé světové válce bylo neznámé, takže on byl prohlášen za mrtvého a jaksi nepátralo se po něm jako po jednom z hlavních strůjců holokaustu a teprve tedy to, jak ho unesl Mossad z Latinské Ameriky a postavil před soud v Izraeli, tak ho vlastně spopularizovalo a ty jeho výpovědi jsou také cenné celkově k dějinám holokaustu, ale právě i k té konferenci ve Wannsee. No, mě zaujalo k té konferenci ve Wannsee, že on vlastně tam v nějakou chvíli říkal, že byl se stenotypistkou a že pouze ořezával tušky. Ale to je možná vytržené z kontextu a řekl toho určitě daleko víc. Tak byl tam právě roli toho Heydrichova pobočníka a skutečně on tomu Heydrichovi jaksi sloužil. Takže pokud ho Heydrich poslal ořezat tušky, tak si dovedu představit, že to šel udělat nejenom tedy skutečně fyzicky, ale i obrazně. Takže dokonce on, ten Eichmann, byl později obviněn z toho, že poslal do plynu lidické děti a to se neprokázalo před tím soudem v Izraeli. Já se domnívám, že ten příkaz právě on dal telefonicky, protože máme dochovanou korespondenci, že ty děti jsou v tom Chelmnu a ti SSáci se ptají, co s nima mají udělat. A právě teda nemáme tu odpověď, ale myslím si, že Eichmann tedy to byl, kdo je poslal do těch plynovacích vozů a že to mohla být jako pomsta právě za Heydricha, kterého on považoval za svého velkého učitele. Petře, já jsem ráda, že tady se mnou sedí člověk, který je historikem a zároveň pracuje na pedagogické fakultě, učí učitele učit. Jak vyučovat holokaust a jak přistupovat k popírání holokaustu? No, to je velice zajímavé a snažíme se to řešit u nás na katedře. Třeba k té konferenci ve Wannsee, když vlastně jako se ptám studentů, kteří k nám přichází ze středních škol, co ví o holokaustu, tak tu konferenci ve Wannsee oni zmiňují. Vědí, že něco takového bylo, dokonce jsou schopni to zařadit časově do ledna 1942, což je skvělé, ale třeba jsou přesvědčeni, že tam došlo k tomu rozhodnutí. To já jsem byla teda přesvědčena taky. Tak takhle to všeobecně panuje, je to prostě tím, že byla tahle událost vybrána, aby se připomínala, což je samozřejmě dobře. Takže já třeba, když je chci navést, nebo můj přístup je takový, že jim neřeknu, tak milé děti, teď jste jako něco prostě teda se dozvíte a zapisujte si do sešitu za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrté. Snažím se, aby na to přišli sami. Takže jim na to říkám, tak kdo byl na té konferenci? Oni teda říkají, no Heydrich. A říkám, a kdo další? A oni, no nevíme. Tak já jmenuji ta jména. Adolfa Eichmanna ještě třeba znají, ale prostě pak ty další, Rolanda Freislera, Wilhelma Stuckarta, Otto Hoffmanna, prostě neznají ta jména. Jeden z těch účastníků se jmenoval také shodou okolností Martin Luther. A nemá teda nic společného s tím významným německým reformátorem náboženství.
A takže jako říkám ta jména a říkám, říkají vám ta jména, něco neříkají. Říkám, tak vidíte, tak tihle lidé nebyli tak významní, aby mohli rozhodnout takhle významnou věc. Tam by musel být v prvé řadě Adolf Hitler, v druhé řadě Heinrich Himmler. A teď ty lidi se teda nad tím zamyslí, říkají, aha, tak vlastně to asi nebylo to, co jsme si mysleli, že by se to tam rozhodovalo. A tímhle způsobem je navedu na to, aby tedy oni přišli na to, že to bylo to oznámení něčeho, co bylo rozhodnuto výše a vlastně ta exekutiva, jak jste správně nazvala. A budeme potom doufat, že ti to budoucí učitelé budou stejným způsobem vést své studenty? Tak já to doufám, ale na druhou stranu nezlobím se na ty učitele, kteří říkají dětem a studentům, že tam došlo k tomu rozhodnutí, protože vždycky v té škole musíte zjednodušit. Musíte prostě jim to, těm dětem a studentům říct v nějaké jednodušší formě. Není to právě vysokoškolský seminář, kde to můžete rozebrat prostě, já nevím, jaké jsou různé pohledy a tak dále. Takže musíte to říct stručně a oni to, čím mladší jsou ty děti nebo studenti, tak tím víc vyžadují takovou tu jednoznačnou jako informaci. Jo? Napsat si 20. ledna 42 pomlčka došlo k rozhodnutí o vyhlazení evropských židů. Jo? To je klasická vlastně jako To jsem měla v učebnici, teda v sešitě taky. No. Takže právě ta míra toho zjednodušení není někdy úplně jednoduchý, jak to teda jako rozpoznat a vychytat. Hmm. Ale ještě se vrátíme k tomu, jak učit tu holokaustu. Já jsem měl... Spíš jak učit, nebo jak vysvětlovat popírače holokaustu. Já jsem měl vlastně před několika lety dvousemestrální kurz, kde jsme to řešili, jakým způsobem o tom učit a byli tam i naši studenti z vyšších ročníků, kteří už mají praxi a už se s tím setkali, jakým způsobem třeba přiblížit. Byla tam jedna kolegyně, která třeba těm svým studentům řekla, tak si představte, že pojedeme zítra do transportu a co byste si jako vzali, jo, sebou do toho transportu, kdybyste dostali předvolání, dostavte se na nádraží Praha Bubny, jedete do Terezína a co si vezmete. Jo. Takže ty děti začaly tak vlastně uvažovat a mohli se vcítit do role třeba stejně starých židovských dětí, jejichž rodiče dostali to předvolání. Takže to jsou třeba podle mě docela zajímavé postupy pedagogické. A právě při tom kurzu jsme narazili i na to téma popírání holokaustu, kterému jsme věnovali jednu hodinu, což je prostě neuvěřitelný jako zajímavý fenomén. Podle mě to je, dá se na tom učit fake news, že... Možná je to jedna z prvních asi ne, ale... Už bychom našli někde ve starověku ty fake news, ale v té moderní době určitě to popírání holokaustu je prostě pro mě předznamenání toho, co přichází potom, no přišlo v dnešní době, kdy veřejný prostor je plný neuvěřitelných lží a blábolů a nesmyslů a pomalu musíme dokazovat, že země je kulatá a podobně, co nám někteří prostě lidé tvrdí. Takže na začátku tady té expoze nesmyslů podle mě je právě to popírání holokaustu. Jeden z těch studentů, kterého mám jako poměrně rád, je velice chytrý, tak ten jako úplně jako naivně mi říkal, ono něco takového je možné? Oni se najdou lidi, kteří prostě tohle spochybňují? Tak jsem říkal, ano, najdou se takový lidé. A mě docela jako překvapilo, že taky jeden kolega, který se věnuje didaktice dějepisu, tak říkal, že by se to nemělo vlastně jako připomínat těm studentům a že tady existuje vlastně to popírání holokaustu. A že bychom na to měli reagovat, až se na to nějaký ten student zeptá. A já jsem si uvědomil, že tohle přesně je podle mě špatně. Že my musíme s nima o tom mluvit, že tady je prostě tahle událost a zároveň se spochybňuje a říct jim, jaké argumenty používají ti spochybňovači holokaustu a vysvětlit jim, proč ty jejich argumenty jsou špatné. Takže ne, že budeme se tomu vyhýbat, protože to je přesně ta živná půda těch konspiračních teorií. Oni nám to ve škole neříkali, takže oni se snaží před náma něco zatajit. A teď jsem si tady našel na internetu, že vlastně ono to bylo všechno jinak. A ve škole o tom nemluvili, takže je to vlastně pravda. Takže je to jasný. Jo, takže právě tomuhle musíme předcházet, že naopak těm dětem a studentům říkat, existuje tady prostě tady ten, řekněme, myšlenkový směr, tenhle postup a dekonstruovat tenhle ten přístup a hovořit o tom. Mě teď napadlo, že možná k těm popíračům holokaustu, jestli by nestačila třeba jedna návštěva Auschwitz. Tam se úplně nedá, jako... Tak, nečelit té realitě. No, ti popírači taky navštívili už v 80. letech Auschwitz a odebrali tam vzorky z plynových komor a pak to vlastně jako zneužívali, že tvrdili, že udělali chemický rozbor a že tam jako k žádným chemickým reakcím nedošlo. Takže oni to dokonce i otočili
proti tedy samotnému smyslu tohoto pietního místa, ale já myslím, že návštěva Osvětimi jako je právě natolik silný zážitek, že po tomhle nemůže nikdo si myslet, že to je prostě něco uměle vybudovaného, nakašírovaného, a samozřejmě jsou to i vzpomínky těch pamětníků. Takže představa, jak třeba tvrdí ty popírači, že když je pozván nějaký pamětník do médií, aby mluvil tedy o tom, jaké to bylo v Osvětimi, že za ním přijedou nějací zástupci židovského spiknutí, podplatí ho, dají mu papír, co tam má říkat, tak to je vlastně něco tak neuvěřitelně směšného, že skoro si říkám, jak tomuhle někdo může věřit. Teď využiju toho, že tady se mnou sedí vedoucí katedry dějin a didaktiky dějepisu na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. Jak učit dějepis? Já jsem klasická oběť takového toho biflování těch dat bez nějakých větších souvislostí. Změnilo se to teprve na gymnáziu. Pro mé velké štěstí, ale spousta dětí tohle štěstí nemá. Víte, já vám něco prozradím. Já si taky nepamatuju čísla, to znamená, nepamatuju si data. Samozřejmě ty základní si pamatuju, ale takže já jsem také odpůrce toho něco se biflovat na spaměť a spíš než se to naučit na spaměť, preferuju, aby ty lidé to pochopili. Takže víc než soubor dat přednáším souvislosti, přednáším hodně o osobnostech. Myslím si, že příběhy těch jednotlivých osobností jsou velice důležité a že to si zapamatujou děti ve škole, než prostě nějak ta fakta. Takže a nejsem jediný, kdo se snaží změnit ten pohled na školní dějepis, že to tedy by neměl být soubor nějakých faktů, ale souvislostí logicky navazujících, které by měly ty děti pochopit a pochopit, uvědomit si, jak, proč k tomuhle došlo, a ne tedy něco se namemorovat. S kterou z těch osobností byste si rád poseděl? Tak bezesporu ty osobnosti, kterým jsem se věnoval, jako je podplukovník Josef Balabán, velitel skupiny Tři králové, ale samozřejmě třeba i Julius Fučík, o kterém bych také chtěl tedy napsat knihu, a samozřejmě třeba i někteří ty nacisté, by mě zajímal ten jejich myšlenkový svět, jestli tomu skutečně tak věřili, že Židé jsou největší neštěstí německého národa, že když je vyhladí, že tedy vyhrajou válku. To bych se taky třeba rád jich na to zeptal. Já o vás vím, protože už jsme to tady, myslím, že v rámci Českého století řešili, že pracujete jako poradce, historik na filmech. Teď vlastně aktuálně to bude Poslední závod? Ano, teď bude mít premiéru brzy film Poslední závod, který napsal a režíroval Tomáš Hodan, a je to film tedy o lyžařech Hanči a Vrbatovi, o tom, jak tedy umrzli během toho závodu v Krkonoších, ale vlastně, nebo tak to možná jako je vnímáno veřejností tenhle film. Chybí tam jedna důležitá postava. Právě, a já bych řekl, že ta postava je klíčem k těm dvěma slavným mužům Hančovi a Vrbatovi. Je to Emerich Rath, což byl německý sportovec, který se účastnil toho závodu a pokusil se Hanče zachránit, nesl ho vlastně na ramenou, a když pochopil, že není schopen ho donést, tak ho tam vlastně zanechal a jel pro pomoc, a tedy přežil, ale nechyběl mnoho a i on tam zůstal, a vlastně ten film ukazuje jeho i životy pozdější, protože on byl v 50. letech obviněn z toho, že kazí mládež a že provozuje americký způsob života, a byl uvězněn. A vlastně závěr jeho života je neuvěřitelně smutný, když žil prakticky jako bezdomovec, přestože to byl vítěz řady závodů a statečný člověk, který třeba za protektorátu se podílel na ukrývání Židů a podobně. Takže já jsem velice rád, že Tomáš Hodan tuhle osobnost teďko připomíná v tom filmu, a myslím si, že ten film je skvělý a že prostě má i potenciál tady právě otevřít témata dosud neznámá. A proč vlastně historie vymazala Emericha Ratha? Proč známe jenom příběh Hanče a Vrbaty? Protože to byl Němec. To je prostě to, co mě napadá jako první, a samozřejmě nabízí se otázka, že kdyby Emerich Rath umrzl, tak možná by tam dneska byla mohyla Hanče, Vrbaty a Ratha, a možná by byl prezentován tedy také jako hrdina, který tam položil život. Čeká vás teď nějaká další zajímavá filmová práce, nebo spíš budete pracovat na Fučíkovi a jiných? Tak dostal jsem teďko, zase jsem byl osloven, nechci asi o tom úplně mluvit, ale... Nesmíte. Tak raději bych nemluvil, ale nevyhýbám se té další spolupráci. Mým
dvorním režisérem, jestli to tak mohu říct, Robert Sedláček, se kterým právě také teďko se bavíme o jednom zajímavém projektu. Takže určitě s Robertem by jsem chtěl dál spolupracovat. A co se týče odborného psaní, tak by se chtěl věnovat právě osobnosti Julia Fučíka. Já se ještě vrátím k osobnosti Emericha Ratha před závěrem našeho rozhovoru. Má s tím historik problém vlastně vyhledat detaily o tomhle člověku, nebo ve chvíli, kdy scénárista přijde s nějakým námětem, tak vy musíte být oponent a musíte si zjistit, jak to bylo, aby to se dělo. Funguje to tak? Ano. Třeba tady u toho scénáře jsem se vyjadřoval, tam jsou vlastně česko-německé diskuze v tom roce 1913, takže k tomu jsem podával vlastně svůj pohled. A jinými slovy, mohli se ti chlapi takhle bavit v té době? Přesně tak. A samozřejmě potom ještě s mým spolupracovníkem Krištofem Zemanem jsme se snažili dohledat nějaké informace. Krištof šel i do archivu, já jsem bohužel na to neměl čas a k tomu Rátovi jsme vlastně našli věci, které se v tom filmu použily. Takže je to práce, která jako mě baví. Je to prostě taková jako živá práce, že to nezůstane omezeno pouze na okruh historiků, kteří si to přečtou někde v nějakém odborném časopise, ale širší veřejnost, která se tímhle způsobem může dozvědět něco o zapomenuté postavě českých dějin. Na premiéru, která bude v půlce března, se rozhodně těším. Historik Petr Koura byl se mnou ve studiu. Děkuji za uvedení zpátky do historie a za souvislosti a ať se vám daří. Děkuji za pozvání a vám také. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.